Nejmodernější psychiatrické pracoviště v České republice a celé střední Evropě. To je nedávno otevřené Centrum duševní rehabilitace v Berouně. Jakou péči nabízí a jak to tu vypadá? Podívejte se sami. Když vejdete dovnitř, asi byste nehádali, že jste se ocitli v zařízení, kde jsou psychiatrické ambulance a lůžkové oddělení pro 200 pacientů. Mramor na zdech, dechberoucí atrium s klavírem a květinami, bazén jako v luxusním hotelu. Tři místnosti pro denní stacionáře jsou ve třech stylech – řeckém, mexickém a japonském. A léčí tu doslova už pobyt v budově, díky speciálnímu osvětlení, které zlepšuje aktivitu, paměť i délku spánku. Centrum duševní rehabilitace nabízí jak služby akutní psychiatrie, to znamená psychiatrickou pomoc komukoli, kdo bude v nějakém ať už akutním zhoršení duševního stavu, anebo s nově rozvinutými příznaky duševní nemoci. A takže to je ta jedna část. Pak máme takovou psychoterapeutickou sekci, která bude ošetřovat pacienty, pro které neexistují v České republice specifické psychoterapeutické programy. Jde například o pacienty s vážnějším průběhem obsedantně kompulzivní poruchy anebo pro pacienty s hraniční poruchou osobnosti. Třetí částí jsou služby denního stacionáře, to znamená služby, které už nejsou lůžkové, ale jsou někde na pomezí ambulance a lůžkového pobytu. To znamená, je to intenzivní psychoterapeutický program s denní docházkou. A pak další ambicí, a už naplňovanou, je zasíťování těch následných služeb. To znamená, když pacient projde naším zařízením, ať už lůžkovým nebo stacionárním programem, tak abychom věděli, kam ho v tom systému dále můžeme poslat a abychom mohli s těmi dalšími složkami systému aktivně komunikovat. Otevření Centra duševní rehabilitace reflektuje dobu a zvýšenou poptávku po těchto službách. Lidé se zkrátka nebojí o svých duševních potížích mluvit a řešit je. A klientů přibývá. Asi nejčastějšími příznaky, které popisují nebo prožívají naši klienti, tak jsou problémy v oblasti nálady, to znamená nějaké kolísání nálad, zejména směrem dolů, teda depresivní. A nevýznamná úzkostná složka je tam a u části pacientů je to porucha kontroly impulzů. Takže diagnosticky bychom mohli pod tím hledat celou šíři, ale to co jako nejčastěji řešíme, je úzkost a deprese. Laická představa o tom, že se za pacientem s psychickými potížemi zavřou dveře bez kliky, bere v moderním pojetí za své. 200 lůžek své využití samozřejmě má, ale stejně zásadní je i jakási výbava do dalšího života venku. Čím péče v Berouně vyniká především? A to, že se snažíme jako první a tu nejdůležitější věc, jednu z nejdůležitějších věcí sledovat tu kontinuitu péče. To znamená, že se snažíme skutečně mít navázané dobré osobní vztahy se službami, které poskytují následnou péči, abychom vlastně tomu pacientovi dokázali udělat individuální terapeutický plán, který přesahuje naši hospitalizaci. Ta lůžková péče může být jenom omezená, je v nějakém, řekněme, prostředí, které není tomu člověku přirozené, takže má tendenci vytvářet to, čemu říkáme potom fenomén otáčecích dveří, takže ten člověk se nějak dá do pořádku v tom kvázi umělém prostředí, odchází do svého přirozeného prostředí, kde pokud nemyslíme v rámci kontinuity péče na to, že řešíme taky ty problémy, které má doma, když to zjednoduším, tak se nám potom vrací. Podle toho, jak to tu vypadá, by se mohlo zdát, že do Centra duševní rehabilitace míří jen ti, kdo si tohle nádherné prostředí a služby mohou zaplatit. Opak je pravdou, i když i tady je k dispozici nabídka nadstandardních služeb na míru. Naším cílem je, aby pro lidi s akutními obtíží v oblasti duševního zdraví byla ta péče plně hrazená pojišťovnou, aby dostali tu základní pomoc terapeutickou, být v tom prostředí, které je, řekněme, výjimečné v tom systému,
tak, aby tohle nebylo, aby ta péče nebyla podmíněna nějakou spoluúčastí. Na druhou stranu zcela jednoznačně vycházíme taky vstříc tomu požadavku s, když to řeknu možná trochu odtažitě, požadavku trhu, a že jsou lidi, kteří vyžadují péči, která bude významně odlišná ve svém, v tom komfortu a individualizaci oproti té standardní, tak tam samozřejmě vycházíme vstříc taky tomuto požadavku. Máme tady 8 apartmánů, které jsou postavené v oblasti toho komfortu významně nad úroveň běžného oddělení jakéhokoliv typu, a taky dávají možnost velmi silně individualizovaného terapeutického programu.